Dobrý večer, milí diváci. Vítám vás u nedělní Sportky. Doufám, že jste si stihli vsadit a jste připraveni na to, co nás čeká, protože s plným tiketem i se šancí dnes hrajete o super jackpot 215 milionů 200 tisíc korun. V květnu se vám opravdu daří a rodina milionářů se postupně rozrůstá. Hned na začátku měsíce padly v jednom losování dvě vysoké výhry. Přes 33 a přes 16 milionů korun. Pokud se i vy chcete stát květnovým milionářem, stále máte šanci. Dnes nás totiž čeká předposlední losování tohoto měsíce. Tak si to užijte. Ve studiu je vše připraveno, přítomen je i notář a můžeme začít. V páteční mimořádné Sportce někdo z vás vyhrál Jaguara. Já prozradím, že tento šťastlivec si vsadil v Jihomoravském kraji. My už tu máme první tah a první vylosované číslo. 36. Další 10, 14, 24, 4, 49 a dodatkovým číslem je 44. Hned se můžeme pustit do druhého tahu. Přeji, aby vám přineslo štěstí. Máme 27. května. A je to napínavá chvíle, kdy čekáme na výherní čísla. 23. 12. 7. 43, 27, 9 a dodatkovým číslem druhého tahu je 41. Určitě jste zvědaví i na šestičíslí šance. Dělí nás od něj jen pár vteřin. ...619, 605. A už tu máme tabulku předpokládaných výher. Nového milionáře sice nemáme, ale třeba se to podaří příště, tak si vsaďte, protože super jackpot nám opět o něco povyrostl a je v něm momentálně 218 milionů 500 tisíc. Přeji vám krásný večer.